Představitelé města Otrokovice ve středu uctili památku padlých ve druhé světové válce a připomenuli si položením věnců a kytic osvobození Otrokovic, které si připomínáme 3. května. My jsme dnes položili věnce a kytice na památník k památníkům obětem druhé světové války. Je to tradiční akce, ale dá se říci, že vždy to prožívám velmi intenzivně, protože vždycky si to spojím jakoby s nějakým osudem lidí, kteří se rozhodli, že pro to zemi něco udělají a budou riskovat život. A leckdy bohužel ten život ztratili, takže to poselství jejich je velmi intenzivní a já ho také velmi intenzivně vnímám. Řekl bych, že já patřím k generaci, která válku nezažila, takže já samozřejmě děkuji všem, kteří se o to přičinili. Nicméně myslet si, že jsme v situaci, že prostě u nás nic takového nehrozí, tak stačí se podívat kousek na východ, co se teď děje na Ukrajině, co kdysi v minulosti bylo bývalé Jugoslávii, takže i dějí se tyhle ty věci i v Evropě a je potřeba teda každopádně minimálně si vážit toho, že máme v této chvíli, prožíváme mír a hlavně naším poselstvím je, nebo to poselství, které je nasměřováno k nám, nás nutí k jakési bdělosti a k připomínání tady těchto lidských osudů a toho, že byli lidé, kteří, a doufám, že by možná i byli v dnešní době, kteří by byli schopni pro tuto zemi riskovat i třeba vlastní život. Město Otrokovice si každý rok připomíná smutné výročí u pomníku padlých druhé světové války, tedy lidi, kteří obětovali svoji svobodu a svůj život za svobodu nás ostatních, kteří tady v Otrokovicích žijeme. A jménem města Otrokovice jsme dneska za všechny občany i jménem vedení samosprávy jsme dneska uctili památku těchto pro nás hrdinů. Jak u pomníku padlých v centrální části města naproti radnice na Novém náměstí, tak také tady v Kvítkovicích a v Kvítkovicích se také pravidelně vzdáváme hold a čest generálmajorovi Alojzi Šiškovi, který byl pilotem britského Royal Air Force One a byl to prostě člověk, který se zasadil také svými četnými bombardovacími perutími a všemi dalšími věcmi k tomu, aby jsme tady také mohli žít ve svobodě, jak dnes žijeme. Byť ta svoboda je relativní, takže dneska jsme měli takový pietní den, pietními akty protkán v našich Otrokovicích. Dopravní hřiště na Trávníkách v týdnu ožilo nejmenšími účastníky provozu. Děti z Otrokovické mateřské školy se hravou formou učili dopravní předpisy a chování na komunikacích. V dnešní době, kdy se zhušťuje doprava, stoupá počet motorových vozidel, je samozřejmě velice důležité, aby děti už od toho nejmladšího věku se naučili pohybovat v dopravě, aby se seznámili se základními dopravními předpisy. A to se děje prostřednictvím výchovně vzdělávacích programů už od mateřských škol. A potom vyvrcholením celého toho výchovně vzdělávacího programu celoročního je taková akce, jako je dnes. To znamená, že děti si v praxi vyzkouší právě dodržování dopravních předpisů úměrně k jejich věku. Dneska je to akce mateřských škol, takže já tu akci hodnotím velmi, velmi kladně. Thank you.
Kvítkovičtí dobrovolní hasiči i další obyvatelé jsou známí tím, že dodržují letité tradice. Právě zdejší sbor dobrovolných hasičů se stará o zpestření kulturního života v obci. Při jedné z významných akcí zachytila kvítkovické hasiče také naše kamera. Dneska právě probíhá chystání stavění máje, které tradičně děláme na této kvítkovické návsi už řadu let. Takže z tohoto důvodu jsme se tady dnes sešli, aby jsme postavili tu naši krásnou máj. Tradiční kácení máje se uskuteční na konci května a bude opět spojeno s kulturní akcí. Samozřejmě chtěli bychom touto formou pozvat všechny návštěvníky. Kácení máje se bude konat 31. května v sobotu ve 14:00 odpoledne. Samozřejmě během této akce nebo po skončení bude i dětský den. Stejně jako v loňském roce se bude pokácená májka dražit ve prospěch potřebných. Dražilo to teda poprvé pro onkohematologické oddělení fakultní nemocnice v Olomouci a letos po dohodě s paní Wasserbauerovou, která toto tady vlastně zaštituje, tak jsme se znovu zase domluvili, že bude výtěžek této dražby, této máje, bude věnovaný na příslušné oddělení. Thank you.
Slavnostní otevření digitálního kina v Otrokovické besedě se blíží. Všechny milovníky filmů zve na výjimečnou událost ředitel Otrokovické besedy Michal Minář. Mám tady sebou brýle pro 3D vidění a nemám je tady náhodou, protože 6. května zahajujeme provoz v nově zmodernizovaném digitalizovaném kině a zahajujeme jak jinak než projekcí právě těch zmiňovaných 3D filmů, čili prostorových filmů. Budou 3 a budou zdarma pro návštěvníky, jenom bych chtěl upozornit, že je omezený počet lístků, takže kdo dřív přijde, ten bude mít možnost pochopitelně větší. Co uvidíte? Jak se stát rytířem, pohádka pro děti, pak Need for Speed, krimi, drama, akční thriller a nakonec Herkules, zrození legendy. Čili myslím si, že nabídka je bohatá a určitě, pokud přijdete ve 3 hodiny na slavnostní přestřižní pásky, anebo ve 4, v 6 a o 8:30 na některé z těchto představení, budete spokojeni.